Nazdar, nazdar. Jo, tady je profesionální driver ze zádu štoufíček, prostě ano, je to top mekina úplně na celém světě, je to nejlepší mekina, kterou jsem v životě viděl. Každopádně, jdeme instantně na patrolu s panem komisionérem z toho důvodu, že dneska má narozeniny, tak mu uděláme trošičku radost. Dobrý den, to není člověk, kterého hledáme. No nic, zeptáme se instantně, to jsem nechtěl. Viktor 29 check-in, Viktor 29 na Viktora 1, příjem. To jedna. Můžete se udělat 10-2, prosím? Já pozitivně. Seštere, děkuji. Dobrý den, Ečko. pane komisionér. No co pa, patrolka? Můžu mít otázku? Počúvam. Kde jste se narodil? Před 30 rokmi. Přesně. No, přesně. Nějaká Tak ta to... hodinka už bude. Tak jo, tak jdeme. Já dole tu bundu, to je rychle, jo? Jo, pohodě. Počkám venku. Zetáhneme si Fáro. My máme Sebastian Collins tuto. Yes, to je krása. Collins? Ano, prosím vás, můžeme jít jiným autem. Jo. Děkuju. No, mentva. Tak frčíme. No, mentva. Mám se bát? Velmi? Čeho? Nevím. Se nemáte čouba. Vy jste jako vy a volant jste taká kombinace jako já teplé pivo, čo vám povím. Prosím Jako, vás. stalo se na pěti, ale kombinace to zbranění. Prosím vás, vy nevíte, jak já řídím ještě. To si všiml na ty dvě patroly, pane Collins. To teprve zjistíte. Ach, jo. Jaký jsem profesionál. A co dneska? Je to tady v pohodě? Já jsem přišel do služby, respondoval jsem na paniky v paletě, byl jsem tam s Glockom, sejmul jsem tam tím karambarom, který střelal, bylo tam několik, ne, několik suspektů. Chtěl jsem zúkat ředitele IMS na naše vysílačce, lebo on taky, že může jako někdo jako, může jako někdo respondovat, prosím, jako máme tu, ale taky, že máme, jako, že máme tu paniky, že prostě nemůžeme. No a my se tady mlátí jako černou, jako mi tady mlátí moje lidi jako. A úplně, že mě to absolutně nezaujímá. A ty kokos, úplně to má naštartovalo. Potom se asi oné solilo poriadne vonom. No, také golfové hřisko, že jo? Tak to zajímavý, že jste tady měl. Čo na to jsem vyzval na No to nazdar. bankomatu voz, bělé vozidlo Supersport, tak to oni chvíli južně. Ideme směr obchod nedaleko Miroparku. 1080 bělého vozidla, športové, lampadaty. Ale moc to netáhá, pane komisionéru. Netáno. Proč to... Simuluj si mi sněl, ale v pohodě. Ne, to se vám Pohodě, zdálo. nechvíli jdeme westbound kolo Legion směru. Pokračujeme co zónu Power Street, Sebastian, v ale pořádku. do, stále za pár hodin došel ten Lukáč. Zatročil pravděpodobně jdu do té pěší zóny, to ani sadnu na co vozidlo. 820 je Basic Avenue. Blízko té pěší zóny, jako je pláž. Tak co to je jakoby za SXO, pane komisionér, když to vůbec netahá? Netahá to, že? Pojďte do dělny nějaké. No nic, můžete za nás definitivní 10 minut. Krasná, na toto bude dělat se na chvilku, určitě to tady jde prefračikovaná. Fula. Tak jdem. Chviličku. Dobrý den, vy jste oznamovatel? Jo, já se vám volám. No. Protože tady nějaký pan ve žluty, vzkřel to chodilý boty, nějaký... A je tady někde, nebo? Já nevím, teď někam odběhl a on tady prostě dal kolegovi prostě Jako v něco. nemocnici, nebo venku někde? No někde tady, myslím, že tady to je on, jenom se přivlíkl. On něco dal Těch tady šotovce. kolegovi, nějaký bonbon a úplně a přišli by jako výsledky na metamfetamin pozitivní. Tak Dobrý myslím, že den. on. Pane? Podepisoval tady nějaký papír. Pane, zastavte se. Opakuji, stůjte. Říkám naposledy, Rozumím zastavte se, anglicky. policie. Opakuji, Mexikánov. naposledy stát. Mexikánov. Stůjte. Říkám naposledy, zastavte se. Nehýbejte se. Ruce nad hlavou, klekněte si na zem. Já je už si klekal, já je to není na Klekněte si na zem. No jdu ho policie. Nehýbejte se. Momentální chvíli jste už... Nemluvit anglickou. Momentální chvíli jste omezenou v svým svobodě. Španělos, hablas español. Hablas español. Español, já. Español. Pojali. Byli s kým tím, vole... Tak tamhle jo, k vozidlu. K vozidlu, šup. Halo, halo. Co se stalo? Umíte španělský kolego? Si, senor. Co se tady jestli mám u sebe nějaký extrémně bezpečný předmět, já španělský nemůžu. Co se stalo? Prosím vás, nestojíte za mnou, jo. Úplně mě zadrželi. Pan policajt, nestojíte za mnou, prosím vás. Režim, pojď, ale nestojíte za mnou. Odstupte si. Jdu na podám panovi policajtovi. Normálně ho prodáte, budeme to na stanici, lebo toto neprodáš ani tam, absolutně, jo? Ale odstupte si, jo. Trvám vám to vracím, to není pro mě. Co jsem to se! Kdo já? Viktor 1 1070 osoba, biele oblečenie, černé rukavice, spútaná momentálne blízkosti pillboxu. A v celom sebo použijem ten zem. Stoj! Beží momentálne dole po tých schodoch.
zastav sa, lebo ťa po tej z nema rozbiješ, pokusíš tie slody hubou, zastav sa. Kolega. Už je to stále vyzval. Pozitívne aktuálne bežíme po schodoch dole ku IMS-ku. Stoj! Negatívne robí už tu. To je... 75. My jsme nechceli na těch slodoch, no aby si neobležel. Ale co se zase děje, co tady děláte mimo co? No tady zdrhal jakoby. No zdrhám, protože... Jo, mezen nejde jsme nic svobodě a začal nám utíkat. Proč? No, protože neposlechl výzvu, jakoby ani se nám nezastavil. My jsme ho potřebovali stotožnit a tak dále, ale bohužel. Třeba je to jenom a nezastavil, protože slepej jde. No tak ale to není můj problém, že jo, to nemluvím. Je to váš problém. Dobré, něco nelegálného se u seba. Mám všechno legální. Hej amigos, pusťte ho, on je tady se mnou. Pustíme ho, na stanice, aby jsme ho identifikovali alespoň. Proč? Nemá IDčko třeba u sebe? Má u sebe ID kartu. Tak si odstupte, prosím vás, jo, teď tady probíhá úkon neboli zákrok, tak já vás poprosím, abyste opustili místo. Já tady u něm stávám, to je můj... Za chvíli pro vás přijde, tak teď opusťte místo. Jo, má. Tam ju nezastupuju, já... No tak vidíte, tak si nejte odpad. Zastupuje. Brr, tak se mějte mi rád. Ale pánové, uvidíme se. Pomí. No já jakoby... Pomoc mi. Jo, dobrý. Ale úplně z ničeho nic, jen tak mě tady zadrží. Jo, díky. Jen tak mě zadrží. No mě to sami nazdělili. Jen tak. Dobre, takže momentálně když jste byli zadržaný. Z důvodu? Z důvodného podozření na nějaký predaj psychotropných čelných látok. Byli jste iba zadržaný. Momentálně chvíli teda bylo nějaké to vyšetrovanie, jo? Důležité podotknutí to, že jste nebyli zatknutí, jo? Lebo toto některý strašně slovíčkaria. Jedna z věcí na základě, které potom ještě kolega provedl za zadržaně, bylo to, že v podstatě vy jste na území Spojených štátov nevíte ani slovíčko po anglicky. Za minulé jste se tak vám představil, jo? Toto aj keď se jedná... To je prostě buglí, kámo, ten voice. To mi nepomůže, budu muset jít relok. Já jsem mu nerozuměl, vůbec. Ale už rozumíte, koukám. No, že jste nějaký divný, já vám vůbec nerozumím, nerozumím jenom tomu kolegovi. To je vaše chyba, ale. Píš vaše. Lépe mluvte nějak, jako. Trochu nahlas. A proč jsem jako zatčen? Kolega vám sdělil, že nejste zatčen, to je první věc. Druhá věc, kolega vám sdělil, z jakého důvodu jste zadržen. Já jsem přeslech přes auto. Pane kolego, jdeme na stejnici a já si budu muset krátkou 10-5, jo? Jasnačka. Tak já jsem hned zpátky, jo, kolego. Viktor 29, krátká 10-5. Viktor 29, konec 10-5. Tak, kolego. Počívám. Vy máte jo IDčko? Jasné, že mám. No, prosím to. Vyřešte si jo? Jo, klidně, když to se píšete. Měl u sebe něco? Iba... telefon, nějaké peníze a los. Žádný drogy, ne. Chlapi, ještě spravíme ten procesing rychlo, jo? To znamená, že kaničky z bot, náušnice, piercingy, náhrdelníky, náramky, opasok, štránek, či jak to u vás, no, no, pásek. Nenosím ani jedno. Tak kaničky na suchý, ne, mám suchý zip. Na ty kaničky tam takové, nevím. Fakt, nevíte, jsme takové. Já tam jakoby vidím, no. Tak mi to sem dejte. Pojďte sem a dejte mi to. Jsou na zemi, já jenom. Tak mi to podejte. Proč? Tak si nějak nechce. Kouno. Bohužel. Vaše chyba. No nic. Pane Perez? No. Co tam s vás na rovinu? Prodával jste či nikoliv? Nikdy. Nikdy. Takže pokud seženu svědka na to, že jste je prodával a seženu kamerový záznamy na to, že jste je prodával, tak budete si stále stát za svým? Prodával. No proto já se vás ptám, protože pokud vy se mi tady přiznáte, já jsem schopen vám dát mírný trest a vyřešit to jednoduše. Ne. Ale pokud se mi tady nepřiznáte, já budu muset... Nikdy se mi neprodával. A já budu muset dělat tenhle ten celý proces, klidu, tak to budete mít nikdy, nejhorší sazbě. Dělejte ten proces, já jsem nikdy neprodával. Tak jo, nikdy výborně. Ani neviděl. Podával jste někomu něco v nemocnici? No. Dobrá, tak jo. Tak tam asi zajedeme, ne kolego? Nikomu něco neprodával. Asi probral jsem se tam. Byl jsem přivezený, protože jsem se probral, ležel jsem na lavičce a najednou mě tam přejelo auto, takže jsem měl nějaký zranění, takže jsem byl převezený její mesku. Zajedeme tam kolego, či? Pojďte na chvilku se mnou, kolego. Mhm. V podstatě se jako svědectvo, to je stále iba důvodné podozření, no? Nemám nějaký hmatný, jako důkazní prostředí. No teď v pohodě. Tak jako máme to, máme svědka, že jo, na to, který je členem LSFR. Oni mají bodycamy, alebo ne? Alebo tam nějaké kamery, alebo někdo? Bo vím, že IMS-ka no, jako mají... IMS-ka mají na to, ne? Nemocnici kamery přece. Jo, tak tam můžeme si skočit, kudy. No, právě no. Tuda. 23, spodný klad, 13,
tam 23, jsem 23, měl jsem jako reálně mi prasklo jakoby světlo, když jsem vyjel jenom? Jo. No proč? Ty moc chápeme se prostě od provzduchu. Mám 23 pozitivně u mě, u vozidla. Takže všimu je typka, pojďme do té dělně, jo? Koukněme se, či to auto máte vo fule takzvané, alebo ne? Yes. To bychom mohli mrknout. Páč, ty vole, jako 140 PSXu, to je docela bída. Lehce pro boomers. Prosím vás, použili jste někdy, komu je prostě generace Z, jo? Použili jste někdy, ty jsi ale Delulu. Já nevím, jo? Mě je 16. V životě jsem nepoužil Delulu. Kámo, vem si, že ti někdo řekne, ty jsi ale Delulu. Kámo, znamená to mimoň. Delulu znamená mimoň. Pane komisionér. Ano. Řekl vám už někdo, že jste Delulu? Delulu? Delulu. No kapitán mi že jsem Čululu. Ne Čululu, Delulu. Co to znamená? Delulu znamená mimoň. Aha. To je z generace Z. Jo. Kone koukáš na Schillera? Ne kámo, to mi nikdo poslal. Jsem mimoň teda. Mně taky ne. A nebo flop? Řekl vám někdo, to je ale flop. Flop nejeho, ta flopa nejeho ta mačka taká? Taká ta šelmovitá mačka? Je to propadák. Je to propadák? Nebo keď si napíšete do internetu, že flopa. Napíše si do telefonu potom flopa do internetu a ona to vyhledá takovou mačku, takovou šelmu poradnu. No, chodí se vám opýtat, jenom se tě poťahujem. Jo, tak jo. Jo, takže lehce no, pro boomers, čete, takže flop je propadák a Delulu je mimoň. Meet beef, neschodnout se. Praskli mi stehy na ruce. Pane Ortebde, můžu s vámi prosím? Ano. Vy jste tam oznamoval policaj. Ten, ne? Ten dispatch call, či? Jo. Vypojďte no, s nimi, já prosím. Preruším. No, ano, jim s vámi hněď. Takhle, vy mě nepřerušíte, já tady teď řeším nějaký... Já tady R8. Já tady teď něco řeším. Máte zaujem? Takže vy mě nepřerušíte a jestli myslíte tu R8, která byla venku, tak je odtažena. A my jdeme dál. Tak myslím, že už na prodej R8 nemá. Vy potřebujete co? Bobby, čekej, jdi pryč teď, co řešíme. Jo? Aha, dobré, tak já jdu. Za chvíli se vrátím. No prosím vás, my ho máme tady v CPZC, on říká, že to nebyl on. Máte nějaký matatelný důkaz, nějaký videozáznam nebo něco? Bobby, který byl z... nebere, jsem si jistý. Mm-hmm. Říkal, že mu tady ten člověk dával nějaký bonbon. A říkal, že to prostě je Marťánek nebo nic takovýho. No a kde se to stalo? Nebo my to potřebujeme přímo, jako důkaz? Myslím, že nejpce. Čekajte, kde je Bobby? Já pro ně skočím rychle. Pane komisionér. Tak zatím máme tu... Tam se strhla po vaši, prosím. Prosím. Tomko se strhla. A kde? Strhla blízko, si to pojďte. 8.24. Počujem, pomožem vám. Ne, hned jsme zpátky, jo? Dvojka, tři... Jděte za ním, jděte za ním. Jak to naši tvar? Hold fire! Kde kola jako? 1623, respond 1013. Jak to naši suspect down? Slyšeli jste to? Jak to na přístupem k vozidlu? Jak to na budem vyťahovat? 23. Co se stalo? Zalomil p***. Žádné kámo, jo? To se jeho klub. Jako mluvíte s komisionérem, no. Tak co kámo? Jdeme. Můžu do auta nastoupit. Jo. Tam se 4 na to jedno, které zahává 10.22. Kámo, deputy řekne komisionáři. Hej kámo. Tam nikdo není. Tuto je panuty. Panuty. Jo. Takže to všichni pohoda. Tak jsme nastavili tady na krajnici. A to najednou. Pium, tam. Jeden down, druhý down. Já jsem dostala živá. Počkej. A jako je to vajzlo. Jsi schovala? Já jsem jako pokračovala jako v palbě, že jo? No tam ještě leží jeden kadet. No, no, no. Je tady! Je tady mezi náma, čete! Je to ona! Je to ona. Jak se máme, kolegyně? Napodobně. Tam vůbec nechodíte jako. Co? Chodíte jako do služby. No, já pracuji mimo město, že jo? Jo, a co děláte? Ty vole, tak toho trefíte, ty máš štěstí, ty vole. Mám takovou brigádku. Jakou, jakou? Jakou? Pomáhám lidem, víte. Tak to je dobře. On vypadá hlavně takhle 5 let. Jo, vlastně celý život, jo. No, celý život, tak jo, ale to bylo nezměný, kdy se takhle rodil, jako. Tak jsme tady... Ale vidí se mění, že jo, aby jsme stejnej 5 let. Za pánu komisionéra, mějte sám. Naschranou. Do p***. To je fakt ona, to je fakt ona, brach. Jako jste tam asi boli? Už se probral. Tam se probral, no. Pane komisionáře, jdem.
Můžeme, můžeme. 8 Aran 24 všem jednotkám, který jsou involved shooting na Láze 79 3. 8 Aran 24 těm jednotkám. To není moje auto. Já jsem jenom koukal, jaký máte dobrý interiér a moc vám, máte moc pěkný. Každopádně jsem se seznámil s kolegyní. Počkejte. Sympatická kolegyně. Víte mě k autu? No dobrý den, no nastupujte. Dobrý den, pane nový kolego. Dobrý den. My jsme se ještě neseznámili. My taky ne. A já jsem se právě seznámil s naší kolegyní. Jo. Před náma, ten scout. Nezastavujeme, jo, vyskakujeme. Dobře. Tak, ale slovo. Toto je hodně podpásovka, když řeknete, že jako nezastavujeme a pak zastavíme. Nevím, co to je za bordel, že tady vás střílíte suspekta a nic se neřešíte. Prosím. Kdo ho postřelil? Já jsem ani vystřelil, haló. Já jsem se ptal na ty jednotky, které by byly. No tak to nevím, tuto LSSD, ale tuto trooper ho řešil. Váš šerif, nějaký bez uniformy. Za vámi, teda šel dole speedy auta, za vámi je. Naľavo od vás. Tady. Jdeme se podívat ještě lekce pro boomers. Takže dám, že co je to za bordel? Toxic, ledži, skiller, felit. Felit, posedět, popít, brácho. Člověk má ještě dobrou náhodu a hned musí jako... Já nedělám si... Jo, tady. Vidíte to? Zafre. Zafre, brácho. Zafre. Je to zafre. Ne zafri, ale zafre. FOMO, strach z promeškání. Pardon. Hype, vzbudit velký rozdruh. Pane kolego, pojďte sem ještě. Hej, měl jsem hroznou radost. Mě začalo otravovat to, já jsem řešil tenhle ten případ a mě začal otravovat nějaký člověk, že? Hej, tak já vás rovnou zastavím, já tady mám na prodej R8. A potom, a já že, myslíte tu R8, která je právě od toho žena? A on, no tu, a já, tak už nemáte na prodej R8. Přesně. Co potřebujete? Nic. Aha, tak jo. Dobrý den. Zdravím. Prosím vás, vy jste Toast, tady byl s tím IMSkem, s tím FDčkem teda. S kým, ještě jednou? S tím hasičem. Jo, tak jo. A vy jste byl ten, který mu bylo to, daná ta látka? Myslíte možná u Marťánka? No, to myslím. Ano. A myslí, a kde vám to dal? Tady přímo. Chcete, já vám ukážu místo, pojďte za mnou. 84, vizuálně. Já potřebuji nějaký kamerový záznam právě. Tady, u tohle vozíku. Tady to je vozíku. No tady není žádná kamera. Jsou žádný kamery reálně. Jo, tak to je asi problém. Já jsem tady vyřešil, on mi to podstrčil, řekl mi, že to je odrý Marťánek, že mi to uleví od bolesti, tak já jsem si to dal. No nevím, jak to vyřešit, páč nemáme žádný hmatatelný důkaz, že jo, a on se nepřizná. Jo, takhle, no tak to nevím. No nic, no, a chcete na něho podat trestní oznámení, ale myslím si, že to bude k ničemu. Já nevím, no, na něj ten Marty zavolal. Jo, dobrá, tak my na něho počkáme ještě na toho hasiče. To je na kámo, interiér bez kamer. Já myslím, že to byl celou dobu nikdo jiný, ale pak mi řekl, že to byl tenhle. Jo. Pak ke mně přišel, chytil mě pod krkem, jakoby mi chtěl uškodit. Kdo? No ten týpek, kterého jste, jakoby to viděl i Marty vlastně. Fakt? Jo, takhle mi přišel k uchu a řekl, nic neříkej. A pak odešel. On zavolal cajty a mi z toho chytil. Okej, a to se stalo kde, jak vás chytil pod krkem? Taky tam nebo? Ne, to už jsem byl na Jipce. Tady jsem ležel. Jo. Jo, chápu. Tak, tam pravý bok, a chytil vás pod krkem, jo? Ano. A máte tam nějakou pomožinu nebo něco? Co podívejte, já vůbec ne. Nic tam nemáte. No. Nevadí, no. Tak já to pokusím se nějak vyřešit. Ale to ještě říkal, že Majky má troš. Že by tam nějaké auto nebo co, a vůbec nevím, já jsem asi ztratil paměť nebo nevím. Jasně. OK, tak alespoň takhle, díky. Tak zatím. Mějte se. No, každopádně tam v celé nemocnici není ani jedna ta kamera. Pane, nemáte nějaký lehčí peníz na to, na točení? Bohužel jsem chudý, prostě prostát, takže bohužel. Každopádně není tam ani jeden kamerový záznam, každopádně prej ho i škrtil. Ale zase jako není k tomu žádný důkaz, takže jako ono je to těžký, no. Pomáhá si to řešit. Jop. Nech tam bylo sebou.